Ano, prosím, přivítejte dva kandidáty na prezidenta, dva hosty dnešního superduelu. V prvním kole volby skončil druhý pan Andrej Babiš. Je předsedou hnutí ANO, byl ministrem financí a premiérem. Kandiduje díky podpoře poslanců hnutí ANO. Dobrý večer, pane Babiši. Dobrý večer. Vítězem prvního kola je Petr Pavel, armádní generál ve výslužbě, bývalý náčelník generálního štábu a bývalý předseda vojenského výboru NATO. Kandiduje s podporou občanů. Prima má asi nejhezčí studio, no. Dobrý večer, pane Pavle. Když nepočítám ten kotel, to je hrozný element. Studia, že jste hosty dnešního superduelu. A vítám i diváky tady ve studiu, vaše podporovatele, Petr. Počkej, tam je Monike a jí. Ano, je s námi více než stovka podporovatelů obou kandidátů, často známých tváří, nebo těch nejbližších, ať už spolupracovníků, nebo rodinných příslušníků v čele s manželkami obou kandidátů, které tady srdečně také vítáme. Dobrý večer. Aha, tak tady jsou. Alenka tam je, Havlíček. Počkej, tam viděl jsem Vávru, ne. Počkej, tam je fakt Vávra, ne. Získali veliký počet hlasů, skoro 2 miliony. Ať to druhé kolo v sobotu dopadne jakkoliv, v České republice zůstane velká skupina lidí, která bude naštvaná, možná frustrovaná. Kvůli volbám se hádají celé rodiny. Hádá se venkov, hádá se Praha. Sledujeme výhrušky a napadání na obou stranách. Moje otázka je jednoduchá. Co jako nově zvolený prezident řeknete té druhé skupině lidí, která vás nechtěla za prezidenta? Prosím jasně a stručně, co bude ten hlavní vzkaz, pane Pavle? Já už jsem voliče Andreje Babiše oslovil ve videu, Já jim říkám, že rozhodně nevnímám tyto volby jako volby mezi mými voliči a nějakými dalšími. Já oslovuji všechny občany této země, protože jako voják jsem sloužil všem občanům této země bez rozdílu jejich politické příslušnosti a jako prezident nebudu dělat žádnou změnu. Děkuju, pane Babiši. Co bude ten hlavní vzkaz, kterou řeknete tomu druhému táboru, pokud se v sobotu stanete a budete zvolen prezidentem? Ta brada. Tak já bych chtěl být prezidentem všech občanů České republiky. Já myslím, že mě všichni znají. A je pravda, že bohužel naše společnost je rozdělena, že 3 miliony voličů ze sněmovních voleb 2021 mají jenom 2 miliony zastoupení v poslanecké sněmovně. A já bych chtěl určitě udělat nějakou hrubou čáru a společně se domluvit s panem premiérem Fialou, který reprezentuje tu druhou část a snažit se tu společnost, i když je to klišé, spojovat. A myslím si, že by jsem to dokázal. Děkuju vám za ten úvodní vzkaz. Společnost rozdělila ostrá kampaň. Prezident Miloš Zeman ji včera nazval občanskou válkou svého druhu a Česko v kampani nazval džunglí. Pojďme si teď připomenout, pánové, hlavní témata vaší kampaně, čím oslovujete a oslovovali jste své voliče. Budu se na to ptát, jak je to politicky zodpovědné a jak jsou vaše sliby reálné. Nejdřív Petr Suchoň. Petr Pavel ve své kampani často akcentuje slova jako řád, důstojnost a pravda, ale také lež, strach a chaos. Jako například na tomto billboardu. Chaosu bylo dost, nabízím řád a důstojnost. Ono se to rýmuje, ale co nebo kdo je představitelem onoho chaosu? Máte nějaký konkrétní příklad, pane Pavle, koho tím myslíte? Je to jeden člověk asi, nebo více lidí? Terezie určitě doplní mou otázku. Ta otázka je velmi jasná, pane Pavle. Čí chaos myslíte, proti komu se takto vyhrazujete? No, ono těch příkladů by byla celá řada. Já zůstanu u jednoho. Asi v téhle zemi, kromě novorozenců, není nikdo, kdo by se nepamatoval covidovou krizi. A moc dobře si vzpomínáme, jak chaotické bylo řízení tehdy premiéra Andreje Babiše. Já jsem procestoval v té době celou Českou republiku, hovořil jsem s lidmi ze samospráv, kteří si zoufali nad tím, jak rozporuplné dostávají informace. Andrej Babiš se mnohokrát prezentoval jako krizový manažer, který dával najevo, jak všechno dokáže řešit SMS-kami, rychlými telefony. Já jsem se na konkrétních úrovních mohl ověřit, že právě tohle ještě tomu chaosu dál přidávalo. Takže chcete-li konkrétního představitele toho chaosu, je jím Andrej Babiš. Pane Pavle, Andrej Babiš. Andrej Babiš není premiérem 13 měsíců, je to opoziční politik, covidovou krizi vystřídal jiné krize, energetická, uprchlická, ekonomická.
Současná vláda žádný chaos podle vás nedělá? Počkejte, současná tam je šopa holička. Dobře, o tom není pochyb. Bavím se o chaosu, promiňte. Nikol. Žádný chaos podle vás vládní politici neudělali Nikol. Za tu dobu? No, chaosem bych to nenazval. Nedělá určitě všechno dobře. Nedělá to včas, nedělá to úplně, ale rozhodně to není chaos. Dám vám dva příklady, které by se možná za chaos dali považovat, ale vy mi řekněte, jak to hodnotíte. Unáhlené výroky po dopadu rakety v Polsku, ještě před tím vyšetřením někteří koaliční politici říkali, že to je ruská raketa a volali po aktivaci článku 5, nebo nezvládnutá komunikace některých koaličních politiků při té plánované windfall tax daně z mimořádných zisků, prudce padaly akcie, potom to není chaos? To je, můžeme nazvat chybnou komunikací a případně chybný výrok. Nakonec pan poslanec se jich dopustil, no a mimo jiné před pár dny naposledy. A jaký je v tom rozdíl mezi chybnou komunikací, která pak vede možná k chaosu? No, bohužel v důsledku té první chaotické komunikace zemřelo mnoho lidí. A na energetickou krizi, pokud vím, tak zatím ještě nikdo nezemřel. Děkuju vám za odpovědi, pane Babiši. No. To je něco, co by se dal definovat úplně. Položím otázku svým výrokem, že by Česko nemělo vyslat vojáky na pomoc napadenému Polsku nebo po Baltii, jste znejistil a naštval některé spojence. Ajaj. Já se omluvám, teď nechci komentovat ten výrok a ty jeho okolnosti. Vysvětloval jste to dost, jde mi o ty důsledky. Pan prezident to včera musel vysvětlovat polskému prezidentovi, panu Dudovi. Není toto ukázka také chaosu? Ne, určitě i mezinárodního, promiňte. Určitě ne. Já bych chtěl reagovat na pana Pavla, protože pokud... Promiňte, budete, prosím, zkuste mi odpovědět na tu otázku, potom na sebe budete reagovat. A můžu se potom vyjádřit. Ano. Jo, děkuju. Takže ano, my jsme měli debatu v České televizi, kde vlastně vystupoval jako prezidentský kandidát ten moderátor. Pan Řezníček a pan Pavel se na to díval. A víte, co je nejhorší, že... A už je to tady, nepočkej, co? Straší válkou. Tam má generál. Omlouvám se, skáču do řeči, upozorňuji na to dopředu, ale protože mi utíkáte z otázky. Já jsem vás poprosila, že už nechci vysvětlovat ty okolnosti toho výroku, ale toho chaosu. Nebyl to chaos a jedině vy víte, proč jste ten výrok řekl. On zazněl. Mě zajímá ten následek. Ne, určitě to nebyl chaos. Já jsem reagoval na to, že nepřipouštím, aby Rusko napadlo člena NATO. To by znamenalo třetí světovou válku. A... Promiňte, to není na vás, abyste to připouštěl, nebo nešlo o ty následky. Já se omlouvám, ale já zásadně protestuju proti tomu, že tato vláda, pan Fiala, paní Černochová a hlavně náčelník generálního štábu právě dnes říká, v případě války NATO s Ruskem by stát musel výběrové mobilizovat, takže ty mladí lidé tady. Aha. Sice a tohle si chce připustit najednou. Že pokud by Rusko napadlo NATO, a pro mě je to absolutně nepřijatelné, a byla by to zodpovědnost světových politiků, tak jsme teď ve válce. Se o tom chce bavit hypoteticky. Pan Řehka nám říká, Česko by se podle něj stalo legitimním cílem, protože před naše území by se přesouvaly spojenecké jednotky. Pan Řehka nás opakovaně straší jadernou válkou. A to je pro mě nepřijatelné a proto já mluvím o míru a je zodpovědnost světových Děkuji politiků, vám. Aby zabránili další válce. Promiňte. A my jsme si jako naše vláda vždycky plnili závazky. To, co ten výrok způsobilo, nenazýváte tedy chaosem, na tom se trváte. Ne, to bylo samozřejmě, já jsem špatně reagoval, já jsem se za to hned omluvil, samozřejmě hned to všichni využili a my jsme si vždycky plnili závazky v rámci NATO. My jsme poslali 700 vojáků do Pobaltí, my jsme tam poslali naše gripeny. My jsme samozřejmě vždycky plnili naše závazky, ale neumím si představit, že někdo tady mluví o třetí světové válce. Děkuju, pane Babiši, a ještě pojďme zůstat u vaší kampaně. Petře, prosím, Petře Suchoni. Děkuju. Andrej Babiš ve své kampani často zdůrazňuje, že pokud by byl zvolen novou hlavou státu, tak zejména bude pomáhat lidem. Z billboardu jsme se také ale dozvěděli, že nezavleče Česko do války. A jeho velmi častým slovem v kampani je také slovo mír. Jako například na tomto billboardu. Generál nevěří v mír, volte Babiše. Ta první věta je přitom odkazována na prezidentskou superdebatu České televize 8.1.2023.
Bylo prezidentské tady, ale... na České televizi, ale nic takového nezaznělo. Nejde tedy o citaci nebo přepis. Je to vlastně výklad něčeho, co bylo řečeno, nebo co si z toho volič, pane Babiši, má vlastně vzít. Jak má pochopit tento vzkaz? Děkuji. Děkuji, Petře, pane Babiši, promiňte, já položím otázku. Mnoho lidí ten billboard vyděsil. Opravdu se vyděsili děti, staří lidé. Vaše pravá ruka, paní Tindebárta, která by se případně stala vaší kancléřkou, řekla pro Deník N, že jste si nechali udělat výzkum v dotaznících, vyšlo vám z toho, že lidi se bojí války, tak jste ten strach ještě zesílili? Není to přiznání populismu, cynismu? Ne, určitě není. O válce mluvili hlavně pan premiér Fiala, paní Černochová, která vystupuje jako mluvčí pana Pavla, kandidáta vlády. Paní mluvčí je ministr, paní Černochová je ministryní obrany. A opakovaně mluví o válce náčelník generálního štábu. Takže vám nevadilo, že celý rok tyhle lidé, pětikoalice a jejich kandidát, mluvili o válce, ale když Babiš řekl, a já jsem řekl, že nezavleču Českou republiku do války a že chci ten mír, tak okamžitě se vlastně udělal skandál a to je ten dvojí metr, který tady mě obvinuje. Takže ještě mě dehonestovali. Pan Pavel říkal, my jsme malý národ, my nemůžeme organizovat mírovou konferenci, jo, takže vlastně podceňuje náš národ. A dostanu se k tomu, pane Babiši, děkuju za to. Samozřejmě, ale hlavně pan Pavel nevěří, že vlastně trvalý mír je iluze. A já nechci, děkuju k panu Pavlovi. Děkuju, pane Babiši. Pane Pavle, vás jako občanského kandidáta podpořil Petr Fiala před tím druhým kolem, ale pan premiér řekl to, co tady říká pan Andrej Babiš, že jsme ve válce. Řekl to krátce po tom útoku Ruska na Ukrajinu. Říkají to i vládní politici, kteří tím obhajují svoje politické kroky. Je to zodpovědné, uvážlivé to takto říkat? Neděsí to také lidi? No, ještě než dovolíte, tak já taky chci mír, ale zatím se tady 5 minut bavíme, teda hovořil jenom pan poslanec Babiš zatím, a slyšeli jsme slovo válka asi 20krát. A ona ta válka dostává pořád nějak do úzký. K mé otázce, prosím, je to uvážlivé, správné od politiků to říkat? Já bych nerad, aby se dostal do úzkých, tak jako u zákeřného redaktora té konkurenční televize. A proto jsem mu připravil přesné znění článku 5, aby příště se mohl informovat. Jo? Tak. Zarámovaný článek článku 5. K mé otázce, prosím, pane Pavle, je to uvážlivé, nebo bylo to uvážlivé, tak to říkat, jsme ve válce? Mnoho lidí to také děsilo. No, my jsme ve válce, ale jsme ve válce ne té fyzické, ale jsme ve válce informační, jsme ve válce kybernetické, jsme ve válce hybridní. O tom mluvíme už roky. Mluvíme o tom od doby, kdy ještě já jsem byl náčelníkem generálního štábu a to už je nějakých 8 let. Takže samozřejmě, že v této válce jsme, o tom není pochyb. A to, co dělá pan Babiš, to je strkání hlavy do písku. A pokud by se takhle chovalo celé NATO, tak už dávno žádný mír nemáme. Co máte konkrétně na mysli tím strkáním do písku? No tak například spochybňovat to, že jsme v nějaké válce, spochybňovat to, že tady riziko války vždycky bylo a bude. A dělat planou naději, že existuje něco jako trvalý mír. A tím neříkám, že se o ně nemáme snažit. Ale pokud budeme lidem tvrdit něco, co není pravda, pokud jim budeme stavět nějaké vzdušné zámky, v čemž pan poslanec je mistr, no tak se chováme velice nezodpovědně. A já si myslím, že je fér lidem říct, jaká jsou rizika. A to neznamená, že je strašíme. A mimochodem, náčelník generálního štábu moc dobře ví, o čem mluví, na rozdíl od pana Babiše. Pane Babiši, děkuju, pane Babiši. Není na tom, pane Babiši, není na tom opravdu kus pravdy, že jsme ve válce kybernetické, energetické s Ruskem a není vlastně bláhové si říkat, že nejsme. Pan Pavel teďka zopakoval, že jsme ve válce. Prosím vás, takže vy podíváte do generálního štábu byl předseda NÚKIBu. Ano, to je organizace, která bojuje pro kybernetickou bezpečnost. A co říká pan náčelník generálního štábu?
22.11.22. Teď se ale musíme primárně chystat na ten nejobtížnější a nejnebezpečnější scénář a tím je válka velkého rozsahu proti vyspělému protivníkovi. Vždyť oni to říkají, to je jejich kandidát. Oni stále mluví o válce, já mluvím o míru. O míru. Pane Pavle. Spíšo. A ty mluví o mobilizaci. Dneska pan Řehka říká, a tyto mladí lidé, když bude mobilizace, tak půjdou do války. Jak na náměstí, takový ten doomsayer, ty vole, end is coming. Pane Pavle, prosím. Pan poslanec se připravil zase jenom na polovinu. Protože já dneska několikrát chválil náčelníka generálního štábu Aleše Opatu. A mimochodem, kdyby si taky připravil nějaké výňatky z jeho projevu, tak by zjistil, že generál Opata velice striktně varoval před hrozbou války. Upozorňoval na všechny možné konflikty. A u vojáků to funguje tak, že se připravují na nejhorší možný scénář, protože když jsi připraven, nebudeš překvapen. To vy jste bohužel jako premiér nedělal a podle toho to vypadalo. Poslední krátká reakce, velmi stručná a k věci, pane Babiši, prosím. Já bych rád reagoval na ten chaos. Pan Pavel, který odešel do důchodu v roce 2018, vlastně dehonestuje naši armádu. On dehonestuje naše hasiče. Já spím, on dehonestuje naši policii. My jsme bojovali proti covidu. Se furt generál opakuje. Procházka, generál Šnajdárek. Pomáhali nám zachraňovat naše důchodce v domovech seniorů. Ano, oni nám pomáhali všem a tady vlastně pan Pavel říká, že je to chaos. Ale promiňte, pane Babiši, roku 2018 neudělal vůbec nic. Promiňte, pane Babiši, vám a vašemu řízení v covidové krizi. Připouštíte si některé chaotické momenty, které jste ve svém politickém řízení v té době způsobil? Ne, já jsem nic nespůsobil. Já jsem dospěl názoru v červenci, a to jsem byl v lázních, Mariánských lázních, že zkrátka ministerstvo zdravotnictví není schopno ten covid zvládnout bez armády. A já jsem kontaktoval náčelníka generálního štábu Opaty a v neděli večer jsme se potkali v Průhonicích a tam vznikl ten projekt. Takže vojáci to zvládli a pane Pavle, přestaňte urážet armádu. Děkuju. Velmi krátká reakce, pane Pavle, urážíte armádu, myslíte to takto dělá fakt zle, ty vole. Pan Rybabiš takto na vás reagoval, musím vám dát prostor a prosím už stručně. Jako na emoce brnkání moc hezký, ale fakt je, že asi těžko by někdo urážil armádu, když v ní strávil celý život, když ji zastupoval. A když se zeptáte vojáků, tak pokud se cítí někým uražení, tak ne tím, že jsem označil poslance Babiše za chaota, ale tím, že se jich dotknul tím, že oni vyvolávají nebo vtahují zemi do války. To se jich dotklo. Děkuju vám, pánové. Děkuju vám za vaše odpovědi. V tomto bloku vám teď položím několik otázek, které umožňují jasnou, stručnou odpověď. Prosím vás, oni nemusíte na zákonitě odpovídat. Ano, ne, tak jednoduché a černobílé to není, ale váš vrchní časový limit je 30 vteřin. Pokud na otázku neodpovíte nebo nebude srozumitelná, doptám se později a dávám i prostor k názorové konfrontaci. Jenom si během těch odpovědí neskákejte do řeči. Za to vám děkuji. A v této části bude začínat pan Andrej Babiš. První otázka. Už víme, že cesty vás obou, první zahraniční cesta by vedla na Slovensko. Pojedete i do ukrajinského Kyjeva po své inauguraci, případně kdy, pane Babiši? Samozřejmě, já jsem tam byl v listopadu 2019 a měl jsem oběd s panem prezidentem Zelenským. Odsoudil jsem anexi Krymu, byl jsem druhý premiér, který navštívil Ukrajinu po Topolánkovi a s panem Zelenským jsem jednal i ve Skotsku nebo myslím v New Yorku, takže ano, určitě. A to je ten můj plán. Tak je to Zelenský, Zelenský nebo Zelenský? Vlastně protože říká, že jsme malý národ a že na to nemáme. Já si myslím, že máme. Takže Zelenský, V4, Macron, Erdogan, Scholz, Macron volá Bidenovi. 30 vteřin je pryč, děkuju, pane Babiši. Pane Pavle, stejná otázka i na vás. Na Ukrajinu bych samozřejmě jel a snažil bych se to zařídit tak, že bych tam jel společně s prezidentkou Čaputovou, abychom to udělali jako společnou cestu. Děkuji vám. To je dobrý nápad, druhá ty vole. Druhá otázka. Je podle vás Čína bezpečnostním rizikem, pane Babiši?
Aha. Čína je obrovská ekonomika a my se máme chovat vůči Číně stejně jak všechny členské státy Evropské unie. Takže ano, sice dělají všichni biznis, ale poukazovat na lidská práva. Děkuji vám, pane Pavle. Přístup k Číně samozřejmě koordinovaný jak v rámci Evropské unie, tak NATO. Ale Čínu považuji dnes za bezpečnostní hrozbu, nakonec tak jako loni schválený strategický koncept NATO. Děkuji vám. Třetí otázka. Souhlasíte s vládou, že by Česko mělo nakoupit americké bojové letouny F-35 Lightning, odhadovaná cena je na vyšších desítkách miliard korun a byl by to nejdražší armádní nákup historie v armády? Tady se rozejdou už. Tak já jsem usiloval o tu F-35, aby vystavili na NATO, to se nakonec povedlo. No ale paní Černochová musí jasně říct veřejnosti a porovnat tu F-35 s tím Gripenem, protože ten Gripen má nějakou logistiku, má to nějaké náklady, tak by bylo fajn, aby jsme se dozvěděli, proč F-35 a proč ne Gripeny, které doposud máme. Děkuji vám, pane Pavle. Zatím z těch otázek je vidět, že politicky se tolik nerozcházejí. No. Letouny F-35 jsou dnes tím nejlepším, co se v této kategorii dá pořídit. A pokud by je naše armáda měla, tak ji to opravdu posune o výrazný krok dopředu. Zásadní otázkou je, jestli na to naše ekonomika bude mít. Takže pokud budeme schopni takový projekt ufinancovat, pak určitě budu pro. Děkuji. Ale chtěl bych vidět nějakou analýzu. Děkuji vám. A poslední otázka, která se týká bezpečnostní a zahraniční politiky v tomto bloku. Vláda by mohla dostat právo rozhodovat o vyslání vojáků do zahraničí, například k záchraně českých občanů v případě jejich ohrožení, aniž by takovou misi musel schvalovat parlament. Je to ústavní Babiš, no. Změna? Mělo by to vaši podporu, pane Babiši? Ano, paní redaktorko, ale vy jste zapomněla, že jste v tom zákoně. A tam je to B, že vláda může rozhodnout o vyslání vojáků na nějaký pobyt v nějaký zemi. Ten projekt, ano, ten pochází ještě z naší vlády a jasně říká, pokud by teroristi zajímali naše lidi v nějakém hotelu, například v Egyptě, takže my nechceme to zveřejňovat a pošleme tam naše protiteroristické komando a nikdo se to nedozví, to ano, ale zásadně nesouhlasím s tím, aby vláda bez parlamentu rozhodovala o tom, že... Dořešíme to později. Vojáci, nebo pošleme vojáky někdo. Děkuji, dořešíme to později. Pan Pavel, prosím. Andrej Babiš mluví hodně, ale nepřesně. Já je potřeba říci, že vysílání vojáků do zahraničí vždycky měla vláda k dispozici. Bylo to na 60 dní a do 60 dní to muselo by to schválit parlament nebo se museli stáhnout. To, že se to rozšiřuje ještě o tu možnost vyslání vojáků k záchraně našich národních příslušníků, je naprosto v pořádku. Stejně tak, jako se zkracují lhůty pro povolení transferu cizích vojáků přes naše území. Odpovídá to bezpečnostní situaci a je to v souladu s koncepcí a strategií NATO. Děkuji vám. Děkuji vám za odpovědi. Já na tu poslední otázku navážu. Pane Babiši, vy jste jako premiér v červenci 2019 návrh novely, která byla podle Jany Černochové úplně stejná, podpořil. V čem se změnila ta situace, že dnes vy i hnutí ANO to odmítáte? V čem se to změnilo? No to jsem vysvětlil, že my mluvili jsme o terorismu. Ano, že naši jsou někde rukojmí ve světě a pošleme tam naši protiteroristickou jednotku, která je vysvobodí a nechceme o tom mluvit. Ale ne, že si vláda rozhodne, že pošle někde vojáky nebo že přijme k nám nějaké vojáky cizí armády bez toho, aby o tom rozhodoval parlament. A 60 dní ano, ale tady se vlastně mluví o tom, že by to mělo být trvalé. A to my nechceme. My chceme, aby přece jenom parlament o to rozhodoval. Tady pokud pan Pavel se stane prezidentem, bude vlastně 46% voličů ovládat celou zemi. Je to nová totalita, oni už dneska omezují svobody slova a to mi nechcem. Zůstaňme u tématu. Jak se tam dostal zase? To, co říká Andrej Babiš, pane Pavle, slyším i od lidí, že mají strach, že to je zneužitelné, taková pravomoc vlády. Co jim na to řeknete? No, nejprve z potlesku voličů pana poslance je vidět, že tento přístup, tedy nová totalita, má širokou podporu v ANO. Měli bychom si to asi pamatovat. A pokud jde o
Pokud jde o to rozhodnutí, je to samozřejmě správně, protože my jsme v situaci, která se vyvíjí velice dramaticky a rychle. A vláda nemůže čekat na to, jestli se parlament rozhodne v řádu několika hodin. A proto je tam také to ustanovení těch 60 dní. A ono to platí i v této věci. Ani tady nemůže vláda na nekonečně dlouhou dobu vysílat vojáky anebo přijímat vojáky. Takže když někdo se vám bude snažit tvrdit, že tímhle krokem vláda, kterákoliv vláda, se může pozvat cizí vojska na 20 let, je to naprostý nesmysl a bohužel je to další nepravda. Děkuji vám, pánové, za vaše odpovědi. Myslím, že jste svá stanoviska a své názory jasně prezentovali. Ale mě to musí zmínit Babiš, to ano. Pojďme na druhý blok. Oba jste, pánové, v prvním kole získali vysoký počet hlasů. Už jsem to říkala, skoro 2 miliony, 35% hlasů. Nebo fakt je vám to málo. Ale přes 1 600 000 lidí chtělo jiného kandidáta a ti lidé se teď rozhodují, jestli dají hlas právě vám, nebo zda k volbám vůbec půjdou. Všechno, co jste od té soboty 14. ledna udělali, řekli, mělo možná za smysl přesvědčit vaše voliče. Já, pane Pavle, začnu u vás s dovolením. Vás podpořila paní Nerudová, pan Pavel Fischer, Marek Hilšer, kandidáti na prezidenta. A máte i podporu přímou nebo nepřímou některých vládních politiků. Pojďme si teď s dovolením přes Petra Suchoně připomenout některá vaše prohlášení, kterými aktivizujete voliče. Ona kampaň pomalu, ale jistě podle některých komentářů začíná být vyhrocená. Proto oba naši kandidáti vyzývali v posledních desítkách hodin k uklidnění situace. Dochází ke střetům, dokonce k výhruškám. Mluví se o rozdělené společnosti. A o dvou světech mluví i Petr Pavel. Například na svých stránkách uvedl. Tyto volby jsou soubojem dvou světů. V tom našem se cení odvaha, čest, důstojnost a říká se pravda, i když se nehodí. Pravidla se dodržují a platí pro všechny. V našem světě o věcech rozhodují ti, kteří jim rozumí a neutíkají před odpovědností. A pak je tu opačný svět, v něm se šíří lži, strach a chaos. Pane Pavle, mě i voliče zajímá, proč dva světy, proč rozdělovat společnost, není na čase sjednocovat? Pane Pavle, říkáte, volby jsou soubojem dvou světů. A to jeden je podle vás lepší. Co ti voliči, kteří z nějakých důvodů různých chtějí ten druhý svět a dávají hlasy tomu druhému světu? Co je to za lidi podle vás? Vy myslíte, že je tady řada voličů, kteří dávají přednost šíření strachu, lžím a chaosu? Já si to nemyslím. Jsou to dva světy. Možná připouštíte si, že by se to mohlo těch lidí, kteří z jakýchkoliv důvodů volí vaše protikandidáty, vašeho protikandidáta dotknout? Mluvíte o dvou světech a jeden je podle vás lepší? No, já samozřejmě, že ten, kde se mluví pravda, kde se dodrží pravidla, je lepší. O tom není pochyb. A já jsem taky přesvědčen, že naprostá většina našich voličů chce žít tam, kde fungují pravidla. To neznamená, že jsou to jednoznačně voliči Pavla, Nerudové nebo kohokoliv jiného. A nakonec, když se podíváte na čísla mé podpory, a ta čísla má pan poslanec určitě v ruce také, tak jsou to nejenom voliči Petra Pavla a velká část voličů Danuše Nerudové, Pavla Fischera, Marka Hilšera, ale dokonce i část voličů ANO, dokonce i část voličů SPD. Takže to rozkročení je poměrně velké, takže to rozhodně není kreslení nějakých čar mezi mými voliči a voliči pana Babiše. Tam jsem tu otázku mířila. Protože tato kampaň skončí, všichni tady budeme společně žít. Šlo mi o to, jestli si připouštíte, že se to některých lidí mohlo dělení na dva světy horší a lepší dotknout. No, mě by se spíš dotýkalo, kdybych měl být zařazován do toho světa, kde právě panují lži, šíření strachu a chaosu. Naopak bych se chtěl vidět v tom světě, kde pravidla fungují a kde se jedná čestně a mluví pravda. Připouštíte se, že se to některých lidí mohlo vnitřně dotknout? Pokládám tu otázku naposled. Připouštíte si, že se to mohlo některých lidí dotknout? Připouštím, že by se jich to mohlo dotknout, kdyby necítili, že chtějí patřit do toho prvního světa. A pokud někdo do toho prvního světa, tedy do toho světa hodnot, patřit nechce a chce radši upřednostňovat ty, o kterých jsem mluvil, no tak s těmito lidmi se opravdu příliš identifikovat nechci. Děkuji vám za odpovědi. Ty vole. Já se to zase nebojí říct. Babiši, tam někdo zabučel. Jste zklamaný, že vás nepodpořila přímo SPD, ani váš koaliční partner sociální demokracie. Podpořili vás ale jiní. Petr Suchoň teď shrne. Kdo? Ano, Andreje Babiše podpořili některé politické strany a hnutí, které jsou aktuálně mimo sněmovnu. Například KSČM. A je skála.
sešel s Josefem Skálou, výrazným tvářím KSČM. Podporu Andreji Babišovi vyjádřilo také hnutí Trikolora. A jo, třeba připomenout, taky, no, že jak hnutí Trikolora, tak KSČM dohromady v těch sněmovních volbách roku 2021, byť nepronikli do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, získali dohromady 340 tisíc hlasů. A to rozhodně není málo, Terezie. Pane Babiši, ten rozhovor s panem Skálou trval 20 minut. Podle pana Skály měl přilákat a přesvědčit některé voliče, mnoho lidí, ta schůzka a ten rozhovor překvapila. Slíbil jste za to komunistům, za tu podporu něco? Mohl bych reagovat na pana Pavla. Budete reagovat, tak mi prosím odpovězte na otázku. Ne, prosím vás, pan Skála natočil nějaký podcast, já jsem žádnou schůzku neměl, byla to vlastně iniciativa naší organizace v Děčíně. A to je všechno. Takže já bych... Moje otázka zněla, jestli jste za to něco komunistům slíbil. Pan Skála na tom videu vůbec říká, pane předsedo, já jsem, jednal v paní Konečnou, no, a komunisti mě označili za menší zlo než pana Pavla. Takže to je všechno, ale mohl bych se teda vyjádřit. Budete se vyjadřovat, ještě položím jednu tak otázku. Tak bych se mohl vyjádřit. Já vám k tomu dám prostor, slibuju vám to. Prosím, odpovídejte na otázku. Jak v České televizi, že nedostanu. Pane předsedo Babiši, vy jste už tady to slovo řekl, že se chystá nějaká nová totalita. Vy na tom videu s panem Skálou o tom mluvíte a pan Skála také říká, novou totalitu tady nechceme. Přeji vám úspěch, pane předsedo. Jsme demokratická země. Proč, pane předsedo, mluvíte o nové totalitě s pánem, který se od té staré ani nedistancoval? Prosím vás. Pan Pavel je typický reprezentant té totality. On byl cvičen jako špion, aby ho vysadili v zahraničí. O čem se tady bavíme? Já bych rád... Promiňte, a to je ta nová totalita, která nám tady hrozí? Ne, nová totalita je pan Klíma na úřadě vlády. To je ta loutka toho advokáta, který vlastně v minulosti tady měl různé loutky. A pan Klíma chce rozhodovat o tom, který názor je správný, které médium, například Forum 24, které tady posílá 2,5 miliona vlastně nenávistných novin proti Babišovi, má 50 milionů, tak on určí, toto médium je fajn, tento názor je takhle. Já nesouhlasím. Rozumím. A to? Svoboda slova. Rozumím. Já nerozumím. Za komunistů tady žádná svoboda slova nebyla a vy tady... Na to se ptám, jestli je v pořádku, že to řešíte, nějakou novou totalitu s pánem, který byl součástí té staré a stále se od ní nedistancoval. Pan kandidát vlády uspěje, tak je tady riziko, že zkrátka vláda ztratí veškeré zábrany, ale já bych sem přece jenom, mohl bych se vyjádřit k tomu, no tak pojďte, to jsem rád. Potom pan Pavel, takže pojďte prosím, na sebe reagovat. Paní redaktorko, my máme jeden svět a to je Česká republika. Pan Pavel rozděluje ten svět. A co on říká? Pan Fiala, který tak podpořil pana Pavla, říká, že ty naši voliči jsou nedemokratický. Oni, ta praská kavárna říká, no to je ten venkov, to jsou ty, co to je, ta spodina. Pozor, oni urážejí. Já si vyprosím, že vaši voliči jsou nedemokratický. Já si vyprosím, aby pan Pavel mluvil o mých voličích, jako že jsou chaos, strach a lži. Jsou to občané, občané České republiky, mají právo. A on vůbec neposlouchá, co říká. Si to představuje, klid a řád, no co to je, no to je ta totalita. Děkuji vám Mlčte za odpověď. A my rozhodneme za vás. Děkuji za odpověď, pane Pavle, vaše reakce. No tak především jsem nikdy nekritizoval voliče, ano, ale pana poslance za KSČM Babiše. Jo. Zároveň se musím ohradit proti tomu, že jsem byl komunistický špion. Na rozdíl od něho, který spolupracoval s STB, já jsem nikdy jako komunistický špion nepracoval. A ještě jedna věc. Vaší minulosti se dostaneme za chvíli. Já jsem to nechtěl zvedat, generál, ale ofenzivě. Když už se tady pan poslanec takhle vyjadřuje, tak mu to musím připomenout. Nejenom, že tedy udržuje dnes styky s lidmi, jako je pan Skála, ale pokud si dobře vzpomínám, tak v historii, ve které já už jsem pomáhal budovat demokratickou zemi a její struktury, a aby byla bezpečná, pan Babiš budoval svoje impérium mimo jiné s pomocí bývalých pracovníků STB, kteří byli zaměstnáni v Agrofertu. Takže nechme to. Byli, no.
Máte k tomu nějaké konkrétnější důkazy, nějaké konkrétnější podklady? Třeba, říkáte tady nějaké obvinění? Třeba Josef Kubů, Libor Sirový, říkají vám něco ta jména? Děkuju, pane Pavle. Dám prostor k reakci Andreje Babišovi. Víte, ty špioni, na ně se nevztahoval lustrační zákon. K minulosti a vás obou se dostal. Pan Pavel je nejúspěšnější špion, kterého řekni nám něco novýho. A ještě KGBáci. A on se dostal do čele NATO. Gratuluju. Pánové, děkuji vám. K vaší minulosti se dostaneme, k tomu slibuju. Je to velké téma i této kampaně. Dovolte mi ještě jednu otázku, když se bavíme o tom, jak chcete přilákat voliče jiných kandidátů. A to jsou voliči KDU, ČSL, možná Pavla Fischera, katoličtí voliči, často z Moravy. On si dělá prdel sám ze sebe, snad už. V kostele naposledy v neděli v chrámu svatého Víta, ale byli jste v kostele i během kampaně jindy. Pane Pavle, začnu u vás. Vy jste řekl, že nevěříte v Boha. Jak vám mají lidi věřit, že toto je autentické, že pouze účelově necílíte takto na voliče a neděláte to účelově jenom v kampani? Ono stačí se podívat zpátky. Já jsem v katedrále svatého Víta byl v uniformě minimálně 20krát při příležitostech, které právě byly oslavou státních svátků, případně na akcí spojených s hnutím Stonožka. Neviděl jsem na tom nikdy nic podbízivého a dělal jsem to prostě proto, že si to ta situace a příležitost zasloužili. Nikdy jsem nepředstíral, že jsem věřící, ani jsem se nesnažil věřícím zalíbit tím, že bych předstíral něco takového. Děkuji vám za odpověď. Pane Babiši, já položím otázku. Vy jste tu katolickou kartu hrál ještě ostřeji, ukazoval jste Jezulátko, natáčel jste se v kostele, byl jste tam několikrát, měl jste u sebe kartičky s modlitbou. Já se omlouvám, víra je pro mě intimní věc, nikdy bych tu otázku nepoložila, ale vy jste to do kampaně přinesl, proto ji položit musím a vlastně chci, kdy jste našel tu víru v Boha? Jako zase ne. Na jeho obranu, on to vždycky vytáhl, když se na to zeptali. A já jsem chodil do toho kostela delší dobu. A byl jsem tam i 12. ledna. Nikomu jsem to nezdělil. Moje největší chyba byla, že jsme v rámci programu řekli novinářům, že tam jdu. To byla chyba. A novináři samozřejmě z toho udělali zase aféru. A já jsem tam byl 12. ledna. A já jsem tam nechával vzkazy. A zkrátka to Jezulátko funguje. Skáču do řeči. Funguje, jo, určitě, no. Je krásný. Jo. Skáču do řeči, pane Babiši, vy říkáte novináři, ale pak jste tam psal vzkaz pro Jezulátko a před vámi byla kamera a natáčel jste se na video. To jsem udělal až potom a já jsem vlastně zapomněl vám říct, že vlastně pan Pavel je samozřejmě kandidát vlády a pětikoalice, ale všechny média mu fandí. Viděla jste to video paní Zlámalové? Dokonce i dnes mu fandí. Pane Babiš, všichni nevím, novináři podporují pana nevím, Pavla. Já gratuluju. Proto vám děkuji. Já gratuluju panu Pavlovi. Takže já jsem to předtím nikdy nezveřejnil. Muž použil samurajský ale potom, meč. Když vznikl a zavřel kostel. Děkuji vám. I vrazí můžou do kostela. Děkuji vám za někoho zabil samurajským mečem. Další blog rychlých otázek. Pravidla už jsem vysvětlovala. Tentokrát se týkají domácí politiky a ekonomiky. Poprosím, aby začínal pan Pavel v tomto bloku. Děkuji vám za to. Opět 30 vteřin je maximální limit. Záleží na vás, jak ho využijete. První otázka. Mělo by Česko přijmout zákon, který umožňuje všeobecné referendum? Proč ano, proč ne? Pane Pavle. A je. Okamura, intenzifikovat dostatečně vytvořené podmínky a lidi připravené na rozhodování v referendu. A pak bych to viděl jako možné riziko, protože ta kultura u nás není. A místní referenda určitě ano. Pojďme si to na nich vyzkoušet a potom udělejme zákon o všeobecném referendu. My nejsme Švýcarsko, které by zkušenost s referendem mělo dlouhodobou. Děkuji vám za odpověď. Opět five head na obě strany. Děkuji vám za odpověď. Pan Babiš. Strategicky. Nikoho nenasrát. Pan Pavel znovu podceňuje náš národ. On říká, že vlastně lidi nejsou schopni vůbec tady se vyjádřit. Nejsou. Já říkám, proč nebylo referendum o rozdělení Československa? Možno bychom se nerozdělili a já bych tady nestál a nebylo by to zase jako všichni proti Babišovi. A bylo referendum o vstupu do Evropské unie, to je dobře, takže já jsem pro referendum určitě, ale je potřeba si samozřejmě nějakým způsobem ošetřit. Děkuji. Ano. Děkuji moc krát. 30 vteřin je pryč.
ušetřit ty vole. Druhá otázka, pánové, podporujete odpovědí, zákaz to výroby aut se spalovacími motory od roku 2035? A Green Deal. Já to beru jako cíl, ne jako dogma, protože dokud nebude vytvořena infrastruktura odpovídající elektromobilům, tak si to nemůžeme dovolit, protože by to znamenalo velký chaos. Děkuji. Aha. Pan Babiš? Pro vládní kandidát promluvil. Pan Fiala nám 19. prosince 2021 slíbil, že to nedopustí a selhal. A paní Hubáčková, která nemluví anglicky, tak ani neviděla, o čem hlasuje. Takže česká vláda podpořila zákaz výroby spalovacích motorů a já jsem zásadně proti, protože Green Deal po napadení Ruska Putinem je potřeba změnit a ty zelení fanatici chtějí zničit Evropu a evropský průmysl. Děkuji. Třetí otázka. Rostly ceny energií ve společnosti byla a je stále velká nejistota. Napadení Ruska Putinem to zandal, jo. Občanům vysvětlit, že se energie tak levně u nás vyrobená obchoduje na německé burze a prodává takto draze, pane Pavle? No, ono to není jenom o elektrické energii, je to i o plynu, ale je to i o dalších surovinách, proto, že my nejsme schopni tu elektřinu, kterou dnes vyrábíme levně z toho důvodu, že naše jaderné elektrárny už jsou splacené, no tak my nemáme tu elektřinu jak uskladnit, proto ji musíme dodávat ven a zase v době, kdy my máme nedostatky, tak ji kupujeme. Já si myslím, že je to normální proces sdílení s našimi partnery v rámci Evropské unie. Děkuji vám, pane Babiši. Pane Pavle, špatně vás to naučili. Takže prosím vás, tady je historická šance vykoupit 100% ČEZu. Dukovany vyrábejí megawatt za 500 korun a prodávali to za 11 tisíc. ČEZ se topí v zisku. Takže nabídnout minoritářům, je tam 200 miliard nerozděleného zisku, získat 100% ČEZu a dát lidem těch 1500 korun. Už jsem to vysvětloval. Vysvětloval jsem to vládě, ale pan premiér je politolog, děkuji, takže to rozumí. Potom se... Hlavně to neudělal, když měl vládu on. Čtvrtá otázka, já vám potom dám prostor k vaší názorové konfrontaci. I já se potom budu doptávat. Poslední otázka v tomto bloku. Ceny potravin rostou rekordně. Jak byste ze své pozice hlavy státu tento problém řešil, pokud vůbec, pane Pavle? No já bych si pomohl tím, co říkal tady pan poslanec za KSČM Andrej Babiš. A sice... No kandidát za KSČM, pardon. A za proruskou komunitu. Já jsem za hnutí ANO. Ale ne. já taky nejsem za vládu. Běží vám čas, pane Pavle. No, já bych se poučil u zkušeného ekonoma a tak, jak navrhoval zastropovat ceny energií u výrobců, tak bych zastropoval ceny potravin u výrobců. Třeba u Agrofertu. Děkuji vám za odpověď. Ty píču. Váš prostor, pane Babiši, 30 vteřin. Stejná otázka. Zase špatně, pane Pavle, zase vás to špatně naučili. Takže pekaři prodávají rohlík do řetězců za korunu 70 a kolik prdel. Stojí 2,90. Je to jasné, kdo má ty marže. To už je DPH roast fest normální. V Polsku to snížili na nulu, tam mají Biedronku, tam jdete nakupovat a vidíte cenu másla předtím, než pomohla vláda. Takže občané vidí dvě ceny. U nás vláda neudělala vůbec nic a měli to udělat. Děkuji vám za odpověď. Možná je to i dobrá strategie, ten Babiš tiltí. Věci doptám a dávám prostor k tomu, abyste si je také mezi sebou vyřídili. Pane Pavle, z čeho vy vycházíte, že ceny potravin rostou u výrobců, producentů? No například z toho, že Agrofert navýšil svoje příjmy za poslední dva roky, kdy, jak Andrej Babiš ukazoval, tahle země trpí, tak mu narostly příjmy o 20 až 30 miliard. Já si myslím, že to asi svědčí o tom, že se mu nedařilo špatně. A protože většina těch příjmů je z prodeje potravin a potravinových produktů, no tak se můžeme ptát, kde to asi je. Děkuju. Pane Babiči. Ty vole. Vy často... S dovolením položím otázku. Pane Babiši, vy často říkáte, že za to mohou ty obchodní řetězce zahraniční, ale existují statistiky a porovnávali je někteří novináři, například Lenka Zlámalová, na kterou se často v poslední době odkazujete, a ta zjistila, z těch statistik vyplývá, že ceny potravin zdražují hlavně producenti, zemědělci a potom velké potravinářské podniky a že promítají do svých cen nejenom drahé energie, ale že prostě zdražují víc a využili ta krize.
Já bych poprosil pana Pavla, aby se naučil, co jsou to příjmy a tržby. Evidentně v tom má chaos. Takže prosím vás, jako je to samozřejmě nesmysl. A co ty potravináři? Ty mají největší spotřebu elektrické energie. A ty, kteří nemají úvěry v euro, mají vysoké úvěry. A co vlastně není dostatek pracovní síly? Takže nevíte o tom vůbec nic. A podnikat potravinářství je samozřejmě peklo. Proč dovážíme 60% vepřového? Proč už nejsme bramborářská velmoc? Proč vyvážíme mléko a dovážíme máslo? Proč rozhodují německé řetězce o tom, co naši skáču lidi budou jíst? Skáču do řeči, promiňte, takže pane Babiši. To je. Podle statistik využili zemědělci a producenti potravin té krize a zvýšili ceny víc, než museli. Podívejte se na zisky řetězců. Jo? Miliardy dividend tečou do zahraničí. Pane Pavle, pojďte reagovat. Asi není nic nového, že nebýt dotací, a to jak těch státních, tak těch evropských, tak by Agrofert tady už dávno nebyl. A já bych se chtěl zeptat. Já bych se chtěl zeptat, jestli v této souvislosti můžete teda aspoň komentovat těch 7,5 miliardy, které přitekly do Agrofertu z Čepra ve formě dotací, protože to jsou taky peníze navíc, nebo prosím, ne? Prosím vás, pane Pavle, nelžete. A to není lež tohleto. Jo, a vy urážíte 40 000 rodin. Dneska Agrofert má přesně 30 let. Vy vůbec nevíte, co je to podnikat. Vy jste celý neskačte mi do řeči. 21 tisíc lidí. Placený státem. Vy jste celý život dostával příkazy a 7,5 miliard jsou tržby. Vy nechápete, co je to zisk a tržba a příjem. To nejsou. Tak se to doučte. To nejsou. Buďte tak laskav, protože vy umíte jenom válku a umíte poslouchat příkazy a to byste poslouchal pana Fiala. Pánové, pojďme. Já myslím, že ty příkazy spíš dával. Já tomu nerozumím. Já jsem se o Agrofertu určitě nebavila. Pojďme věcně. Pane Babiši, vy jste sliboval před prvním kolem volby, že budete vládě pomáhat. Teď před tím druhým kolem máte na billboardech, že budete vládě pomáhat. To byly vaše slova, ano, mimo jiné třeba ve Lidu. Protože oni to neumí, tak já bych jim pomohl. Já s dovolením položím otázku. Teď říkáte, že vládu zastavíte. Co z toho je teda pravda? Jak budete s vládou kooperovat v době ekonomické, energetické krize, pokud vůbec? No, problém je, že ta pětikoalice, která měla stejný program, všichni proti Babišovi, teďka všichni proti Babišovi, zase i média, všichni, tak nemluví s nikým. Nemluví s opozicí. Oni nás pozvali dvakrát ohledně Ukrajiny, my jsme podpořili tu politiku a s námi nemluví. Já jsem jako premiér byl třikrát tajně za panem Fialou jako šéfem opozice ODS. Nikdo to nevěděl. Tajně. Ale pan Fiala se mnou nemluví. How convenient. On nerozumí ekonomice. Ve vládě není jeden, který by rozuměl ekonomice. Odpověď mi prosím na otázku, pane Babiši, jak by vypadala ta kooperace? Takže já bych udělal čáru, s vládou. Čáru, hrubou čáru. A já samozřejmě bych sem šel za panem premiérem, aby se mu dělal zdarma poradce, aby mu říkal, který ministr je jaký a co má dělat. Zdravotnictví, proč nefungují úřady práce, proč samoživitelky? A pan Pavel se vyjádřil v České televizi negativní samoživitelkám. Oni dostávají pozdě ty dávky, sociální dávky. Takže tady je plno věcí. Proč nejsou léky? Spousta myšlenek, spousta témat. Děkuju, pane Babiši. Takže já bych radil. Děkuju. Já jsem byl ministr financí, financí, byl jsem premiér. Gratuluju. 4 roky, takže znám všechny ty rezorty. Děkuju, pane. Mm-hmm. Děkuju, pane Babiši. Pane Pavle, jak by vypadala vaše spolupráce s vládou? Na jaké úrovni byste s ní mluvil, na ní tlačil? Co by byla vaše priorita v době ekonomické, energetické krize? Takových věcí, co by udělal za ten jeden rok, a když tam byl 4 roky, tak neudělal nic z toho. Ani v armádě to nefunguje všechno na rozkaz, tak jak si mylně myslí pan poslanec. A především v té poslední práci, kterou jsem dělal, tak to bylo dosahování konsenzu mezi 30 zeměmi, které mají všechny svoji agendu, své zájmy a rozhodně nebylo snadné, jak tomu konsenzu dovést. Takže já jsem zvyklý dosahovat konsenzu a jsem zvyklý nevytvářet konfliktní prostředí. A když říkám, že s někým jsem připraven spolupracovat, tak to neznamená, že s ním jsem ve všem zajedno, že s ním nebudu souhlasit, že případně nebudu prosazovat
prosazovat změny nebo že na něho nebudu nikdy tlačit. Ale myslím si, že to je opravdu o oboustranné snaze společně hledat řešení a ne jít někomu po krku. Pane Pavle, Andrej Babiš. Ale ty se mýlíš. Andrej Babiš často říká, že jste provládní kandidát, jste občanský kandidát, nicméně vláda vás jako jednoho ze tří kandidátů, respektive koalice Spolu podpořila, teď vám vyjadřuje podporu. Kde mají občané jistotu, že byste byl nestranný prezident, že byste zastával se i lidí, kteří s vládou nesouzní a ty její kroky neobhajují? No tak když se na to podíváme, Andrej Babiš si nechal podepsat přibližně asi od stejného počtu lidí, jako má tady podporovatelů, tak se nechal podepsat kandidátní listinu. Mně se pod ní podepsalo více než 82 tisíc lidí z celé České republiky. A zdaleka ne všichni jsou příznivci vlády. A podepsali mi to proto, že věří, že s tou vládou jsem schopen komunikovat. Že nerozděluju, ale naopak mám snahu hledat řešení. Takže já opravdu nemám problém spolupracovat s každým, kdo to řešení chce hledat. Děkuji vám oběma za odpovědi. Pojďme na téma, které se tady prolínalo a já jsem slíbila, že se k němu dostanu. A to je minulost kandidátů Petra Pavla a Andreje Babiše. Oba jste byli pánové před listopadem 89 v KSČ. Oba jste se za to omluvili. Tohle jsme ještě neřešili. Ale kladou otázky, čí minulost je vlastně horší, jak moc jste si s režimem zadali. To a jak mají ještě vaši nebylo. Minulost vnímat z dnešní perspektivy. A mohu se také ptát, zda jste o svém působení před listopadem 89 řekli všechno, řekli pravdu a zda tu minulost dostatečně. Doufám, že to Babiše na tom ty vole pořádně. Pojď prosím začít. Doufám, že pustí to Kovýho video. Otázek i odpovědí na komunistickou minulost pro oba kandidáty už bylo nespočet. Petr Pavel například v DVTV ke svému armádnímu angažmá před rokem 89 řekl následující. Já jsem byl připraven pokládat život za zemi a za lidi, které jsem měl rád. Málo který voják by byl připraven položit život za ústřední výbor komunistické strany. Jo, to řekl dobře, no. Pane Pavle, byl jste vojákem v Československé lidové armádě. Řekl dobře. Ta byla jedním z nástrojů totalitního režimu, který porušoval lidská práva. Když jsem poslouchala historiky, kteří se k vaší minulosti v posledních dnech, týdnech hojně vyjadřovali, tak oni říkají, že jde o to, zda to dnes chápete, zda to dostatečně přijímáte, reflektujete, nezlehčujete svou minulost. Já jsem ji nezlehčoval nikdy. Já jsem se ke své minulosti vždycky postavil otevřeně a mluvil jsem o tom naprosto jasně. Mluvil jsem o tom, že jsem byl členem komunistické strany, mluvil jsem o tom, že jsem nastoupil do zpravodajského kurzu, mluvil jsem i o tom, že jsem byl rok před listopadem 89 předsedou základní organizace v tom kurzu, tedy předsedou 20 lidí, studentů, ale zároveň také říkám, že jsem tohle nikdy neskrýval, že jsem jasně řekl, že to považuji za chybu, protože na rozdíl od Andreje Babiše, který žil v zahraničí roky už jako teenager, já jsem tu možnost rovnání neměl. Já jsem tady žil v bublině vojenského školství a těžko jsem si mohl udělat jakoukoliv jinou představu. Ale i tak to jako svou chybu vnímám a hlásím se k ní. A samozřejmě, že mi je líto všech těch lidí, které komunistický režim opravdu poškodil, a těm jsem se za to omluvil. Těm ostatním nemám za co se omluvat, protože individuálně jsem nepoškodil nikoho a moji kolektivní odměnou omluvou všem bylo to, že jsem se celých těch 33 let po listopadu snažil o to, aby tahle země byla demokratická, byla svobodná a byla respektovaná. Byl jste i předsedou. Ty vole. Jak jste teď sám řekl, byl jste i předsedou základní organizace. Omlouvám se. Vy jste to teď i sám řekl, byl jste i předsedou základní organizace KSČ. Proč jste to tenkrát dělal? O co vám šlo? Jak jste to vnímal? Co jste ho zvolili? No, ono to bylo tak, že v té době vždycky, když někde bylo pár lidí, tak se zakládala buď to skupina nebo základní organizace. Taková prostě byla struktura organizační členění komunistické strany. A vzhledem k tomu, že nás v tom kurzu bylo 20, tak tam musela vzniknout základní organizace. A pokud za vámi tehdy přišli s tím, že vás navrhli a ta schůze členská to odhlasovala, no tak moji kamarádi rozhodně by nikdo neřekl, že s tím nesouhlasí, protože byli rádi, že ten los nepadl na ně. Takže já jsem byl rok předsedou studentské základní organizace ve škole, kdy jsme se učili francouzštinu ten první rok. Děkuji vám za odpovědi. Za chvíli vám dám prostor pro další reakce. Teď pojďme, Petře, prosím, na část minulosti. My nějak nesedí, že byste tam učili jenom francouzštinu ano, první Andrej rok. Babiš dlouhodobě trvá na tom, že s STB nespolupracoval a že byl evidován bez svého vědomí. Na Slovensku se kvůli tomu roky soudí. Na tiskové konferenci po prvním kole prezidentské volby řekl mimo jiné toto. Třikrát soud a můžu vám tady číst usnesení soudu. Řekl, že jsem nespolupracoval vědomně. Nic jsem nepodepsal a na rozdíl od pana Pavla moje jméno není nikde.
Terezi. Aha. Pane Babiši, položím otázku. Vy jste na Slovensku stále veden ve svazcích jako agent STB. Ústavní soud Slovenské republiky řekl, že žádné výpovědi bývalých agentů STB neuznává, že nebudou respektovány, protože ti lidé jsou nedůvěryhodní. To je lež, omlouvám se. Aha. Kde jsou ty vyhrané soudy? Ústavní soud řekl, že ty výpovědi neuznává, další soud vám vrátil, protože máte žalovat někoho jiného. Opakujete znovu lež. Takže dovolte, abych to vysvětlil. Mám to na sítích. Já jsem třikrát vyhrál soud. Podal jsem žalobu v roce 2012. A potom před volbami 2017 Ústavní soud Slovenské republiky rozhodl o tom, že jsem neměl žalovat Ústav paměti národu, ale že jsem měl žalovat někoho jiného, neřekl komu. Takže není pravda, co vy říkáte. Ústavní soud vůbec neřešil ten průběh toho, takže že jsem to vyhrál. Vyhrál. A já jsem znovu podal tu žalobu a samozřejmě to znovu vyhraju. O mě, moje jméno je jedině na evidenční kartě, kterou podepsal Estébák, aby vykazoval statistiku, a jinak moje jméno není nikde. Mě STBáci terorizovali, mi vyčítali, že jsem nenakupoval syrské fosfáty, protože jsme tam vyváželi zbraně. Takže já to odmítám. A pokud teda pan Pavel říká, že byl tak fajn, panu tak proč se nesoudil taky? Proč? Proč? Pane Babiši, ještě jednu otázku. No. Historikové na Slovensku bádali v těch archivech. Pan Jerguš Sivoš, badatel z Ústavu paměti národa, říká, že jste tam evidován, že vaše jméno je jméno na 12 místech a že není možné, abyste nespolupracoval vědomě s STB. Není to pravda. Není to pravda. No samozřejmě, že ty STBáci se ptali. A dnes, samozřejmě, že já jsem přece, když mi šéf řekne, chtějí s tebou mluvit ohledně syrských fosfátů, ano, a bál jsem se. Když mi vyčetli, že máme 3 emigračky. Bratr mojí mámy emigroval. Takže spolupracoval. A hned mi řekli, vaše rodina nemá ráda naši režim? A já jsem dělal analýzu, že nemůžu ty syrské fosfaty kupovat. Já jsem to říkal 100krát. Promiňte, takže k tomu, co říkají badatelé z Ústavu paměti národa. Oni ale to potvrdí a vytvrdíte něco jiného. Ústavu paměti národa jsou politici, dělají politiku. To jsou historici. Já vám opakuji, že na rozdíl od pana Pavla, kterého jméno je všude, a ještě ani nedovolil rozkryt celkově ten archiv. Moje jméno je jednou na kartě, kterou podepsal Estébák, protože vykazoval statistiku. Já už dropnu. A já jenom řeknu, že opravdu neexistuje 11 je žádný tam, ty rozsudek, vole, který by zatím tvrdil něco jiného. Že neexistuje žádný rozsudek na Slovensku, který by zatím tvrdil něco jiného. Děkuji vám za odpověď. Ale já jsem třikrát vyhrál soud. Necháme reagovat pana Pavla, potom pan Babiš. Kamu, pane poslanče, je zvláštní, jak že vy tady říkáte, jak vás STB terorizovala. A není potom teda s podívem, že jste si vůbec nerozpakoval s nimi spolupracovat ještě daleko po roce 89, prosím, protože ve vašem okolí se pohybovalo asi 20 bývalých příslušníků STB. To vám nějak nevadilo? Na seznam zprávách to je, no. Jste nezaměstnával. Ne, a zkrátka, proč mi to říkáte vy? Já skutečně považuji za neuvěřitelnou drzost. Vy jste nomenklaturní káder z OKSČ? Vy jste byli... Jestli někdo ví, co to je nomenklatura, jste, tak je to vaše ano, rodina, ne? To byli ty protekční. Vás do toho kurzu ani nechtěli vzít. Bylo vás tam 27. To jsou všechno špioni, kteří jsou dneska v pozicích. A nechtějí to říct, ano. A vy jste dokonce šel do hospody. A pokud tam váš kolega říkal, že má jiný názor na invazi, tak jste ho udal a jste ho trénoval na zasedání z OKSČ. Z čeho vycházíte, pane Babiši? Stačí jako. Zvodka si to táhá, ty vole. Stačí. Tak, promiňte, pane Babiši, z čeho vycházíte tady při tom? Z Facebooku. Pana Beneše, jeho spolužáka. Aha. To je opravdu... Beneš neřek ani ne. Pane Pavle, pojďte reagovat. Jestli jsou všechny zdroje Andreje Babiše takhle důvěryhodné, tak to se nedivím, že to takhle vypadalo opravdu. Pane Babiši, je pravdou to, co říká pan Pavel, že jste při začátcích své podnikání se opíral o bývalé spolupracovníky Není STB? Není to pravda. Není to pravda. Z čeho vy vycházíte, pane Pavle? No, stačí si přečíst dostupné materiály, třeba několik knih od Jaroslava Kmenty. A pokud mám říct, komu důvěřuju víc,
jestli panu Babišovi nebo Jaroslavu Kmentovi. Jaroslav Kmenta je respektovaný novinář, prohnili který se... Prohnili novinář, prohnili. Tak, aha. Pánové, pojďme to téma uzavřít, můžu, mohli bychom se... Pojďte ještě reagovat. Odkaz prohnili, to je Kmenta, no. Bývalý zaměstnanec Mladé fronty Dnes. Bral 80 tisíc, nedělal nic, zapsal knížky. Tak, děkuji. A když odešel, tak samozřejmě se s tím živil proti Babišovi. Aha. Poslední moje otázka k tomu tématu. Slyšíme i v mediálním prostoru některé lidi, i známé osobnosti, třeba Michála Kocába, který říká, že k té volbě prostě nepůjde, protože mu vadí, že by volil bývalého komunistu. Váš vzkaz takovým lidem, pane Pavle, velmi stručně, prosím už. Ať si to víc poslechne lidí. Prostě chápu, Kmentu. On má svoje důvody a rozumím tomu, že prostě přesně nechce překročit. Na druhou stranu je tady celá řada osobností, kteří režimem opravdu poznamenáni byli a kteří dokázali neškatulkovat a rozpoznat. A musím říct, že to není pouze Luboš Dobrovský nebo generál Procházka, ale v poslední době i řada bývalých disidentů se hlásí k mé podpoře. Takže to rozhodně nebude o tom, že by mě vnímali jako bezcharakterního člověka. Děkuju vám. Váš vzkaz. Pane Babiši, váš vzkaz pro takové lidi? Ne, pro já jsem se k tomu vyjádřil 17. listopadu 2019 na 30. výročí od revoluce. Byl to můj projev v Národním muzeu. Já jsem vyjádřil lítost a omluvil jsem se za členství. Byl jsem řadový člen, bylo jich 1,6 milionů. A vyjádřil jsem obdiv nad lidma, kteří bojovali proti tomu režimu. Takže já myslím, že jsem si jasně vyjádřil a je mi to líto, ale já si myslím, že lidi očekávají od kandidátů, co pro ně udělají. A bylo by potřeba si říct, co vlastně pan Pavel dělal od vzniku České republiky a co jsem dělal já, který dal práci tolika lidem, který tady... pracoval jako ministr financí, jako premiér a myslím, že jsme měli jasné výsledky a že jsme pomáhali lidem a že jsem se o ně staral. Děkuju vám, pánové, za vaše odpovědi. Uvidíme, jak to posoudí voliči. Pojďme na další blok rychlých otázek. Jsou znovu stejná pravidla. Máte 30 vteřin. Tentokrát jsou to otázky spíše osobnější, nikoliv intimní povahy. Bude začínat pan Andrej Babiš. První otázka. Je něco, čeho si na svém soupeři vážíte z minulých let, z jeho profesní kariéry, pane Babiši? No pan Pavel je skutečně dobře vycvičený, takže on odpovídá jak robot, takže je chladnokrvný. Já nevím, jestli má vůbec nějaké city, jestli má nějaké, má někoho rád, takže je... A toho si vážíš, jo? No, děkuji vám za odpověď, pane Pavle. Tak já budu odpovídat ve stejném duchu. Já oceňuji, s jakou pracovitostí se pan Babiš věnoval množení svého majetku a svého vlivu. Děkuji vám za odpovědi. Druhá otázka. Byla nějaká informace, která se vás v této předvolební kampani osobně dotkla, pane Babiši? Tak určitě. Sněmovní volby 2021... stávající politici pětikoalice zneužili mého syna. A samozřejmě teď před tou tiskovou konferencí po prvním kole, kterou jsem neúplně zvládl kvůli emocím, tak jsem dostal informace z blízkosti pana Pavla, co se chystá. Výmysl KGB, to už proběhlo, fanatický podporovatel pana Pavla. Pan Půr si tam pozval pana... Děkuji vám za odpověď. Pane Pavle, stejná, děkuju. Potom čekám, to 30 vteřin uběhlo, 30 vteřin uběhlo, budeme se potom o tom bavit dál, pane Pavle. Je nějaká informace, která se vás osobně dotkla? No, já necítím ani nevidím nepřátelé všude kolem sebe jako pan poslanec, takže já si nemůžu stěžovat. První kolo bylo velice korektní. V tom druhém je to prokazatelně množství lží a překroucených faktů. Ale na to jsou všichni od pana Babiše zvyklí. Děkuji vám. Bože, to je náklad, ty vole. Změnil jste něčem během kampaně názor na svého protikandidáta? V čem, pane Babiši? Když ten Pavel mě tak baví teďka. Změnil jste něčem během kampaně názor na vašeho protikandidáta? Názor, no já stále nechápu, proč pan Pavel kandiduje. My máme jedného náčelníka generálštábu. Po šestý, ty vole, to chce counter. O to víc, že ten stávající nastali straší to třetí světovou válku, takže já myslím, že jeden náčelník stačí, no. Děkuji vám za odpovědi. Okay.
A poslední otázka, než vám dám prostor k názorové konfrontaci. Kampaň mezi prvním a druhým kolem. Promiňte, pane Pavle, váš prostor, prostě jinou otázku, omlouvám se. No, já musím říct, že když jsem měl možnost vidět, jak kvalitním krizovým manažerem a diplomatem je pan Babiš, tak bych si opravdu nepřál, aby uspěl jako prezident. Myslím si, že si to nepřeje ani většina občanů této země. Děkuji vám. A ještě jedna otázka. No. Kampaň mezi prvním a druhým kolem je opravdu ostrá, to vidíme všichni, volíme hlavu státu v přímé volbě po třetí. Můžete mi, pánové, upřímně teď říct, jestli podle vás bylo dobře, že byla přímá volba do našeho ústavního systému zavedena, pane Babiši? Tak prezident má největší mandát občanů, 2,9 milionů. To je ta obrovská výhoda. Ta nevýhoda je skutečně od roku 2013 a 18 se to zopakovalo, že společnost se rozdělila. A to je samozřejmě problém. Nicméně voliči tady mají největší vliv na volbu prezidenta, protože například, když volili hnutí ANO a vždycky nás všichni obešli, tak tady ten přímý vliv je velice důležitý. Děkuji vám. Stejná otázka na pana Pavla, prosím. Ne. Já jsem přesvědčen o tom, že po tom, co předvedli poslanci, kdy naposledy volili hlavu státu oni, tak asi jiné řešení, než přímá volba, nebyla i při vědomí, co to přinese. A souhlasím s tím, že to dává voličům největší prostor, jak si vybrat kandidáta, který nejlépe bude vyhovovat jejich představám. Děkuji vám. Já jsem vám dala v té první otázce prostor, abyste mohli být i k sobě pozitivní. Jeden z vás se tento týden bude zvolený prezidentem 8.3., bude inaugurován. Zůstane tady rozštěpená společnost. Co pozitivního na sobě vidíte, pokud něco takového je? Znovu vám dávám ten prostor, pane Babiši. Ne, tak já znovu opakuju, že bohužel ta společnost je rozdělená. Vládne pětikoalice, získala 2,3 miliona hlasů. 3 miliony hlasů jsou v opozici nebo nemají zastoupení. Takže pokud vyhraje pan Pavel, tak já samozřejmě ho budu respektovat jako prezidenta. A zůstane předseda největší opoziční. Jo, to je ta výhruška strany, vlastně. Ale jo. Znovu opakuji, že je tady obrovské riziko, že pan Pavel je skutečně kandidát vlády, on nebude poslouchat. Děkuju. To už jste tady říkal. Dávám prostor k nějaké pozitivní reflexi, pane Pavle, i na vás, jestli ji využijete. Já jsem říkal, já bych nemusel dělat žádnou tlustou čáru za minulostí. Já jsem připraven komunikovat, jsem připraven spolupracovat a řekl jsem to už několikrát i v průběhu kampaně, že jsem otevřený komunikaci s každým, kdo bude chtít hledat řešení. Děkuji vám. Dovolte ještě jednu otázku, hypotetickou. Pokud se stanete tento týden prezidentem, budete zvolen. Pane Pavle, pro první kolo vám vaši sponzoři poslali 40 milionů korun. Jak občanům zaručíte, že jim nebudete zavázán, že nebudete poskytovat žádné protislužby, že budete nezávislí a vždy jednat v zájmu České republiky? Jak to zaručíte? Musel na hodně stranu. Stačí se podívat na jména těch lidí. Jsou zveřejněni už dlouho na mém webu, jsou samozřejmě zveřejněni všichni na transparentním účtu. Lidé si mohou udělat jasný obrázek, o koho jde. Jsou mezi nimi lidé, kteří jsou dlouhodobě podporovateli filantropických projektů v naší zemi, například i Fondu nezávislé žurnalistiky. A rozhodně, to jsou fakta, můžete se jim smát, já vím, že to vám to je cizí. Jak to zaručíte svým slovem? Jak to zaručíte? Kde ty lidé byly jistoty? Takhle, o tom byli informováni nejenom občané, ale i donoři, že z toho nevzniká naprosto žádný závazek. A já rozhodně nemíním jakýkoliv příspěvek kompenzovat nějakou protislužbu. Děkuju, pane Babiši, otázka na vás. Vaši kampaň. Ty vole... Zvolme Babiš je prezidentem a Pavel bude stand-up komik, ty vole. Ano, jak občanům zaručíte, že budete nadstranický prezident všech občanů, nepouze voličů, ano, jaký bude vztah ke straně, kterou dneska vedete? Samozřejmě můžu to zaručit, protože jsem byl premiérem a byli jsme ve vládě s ČSSD a všichni vědí, že jsem byl na naše ministry přísnější než na ministry ČSSD. A k té kampani, já jsem ještě neměl možnost se vyjádřit. Já samozřejmě bych rád oslovil i
i voliče SPD, aby mě podpořili, protože oni jsou taky v opozici. To se ti povedlo dneska, no. Kontroverze na novinkách, zase nějaký špatný titulek. Takže já bych špatný titulek. Všech. A tady je jedinečná šance. Promiňte, neodpovídáte na moji otázku, kde mají voliči záruku, že budete nadstranický prezident a ne pouze voličů ANO a jaký bude vztah k té straně? Protože mě všichni znají, jeho nezná nikdo. Oni nevědí, jak bude. No toto. Právě. Děkuju vám, pánové. Děkuju vám za vaše odpovědi. Dnešní superduel Bitva o hrad ale ještě nekončí. Díky bohu, ano, to je velmi důležitá část velké finále té super debaty. To je nejlepší Babiš, stand-up comedy show, co jsem kdy viděl. Za pár desítek vteřin dostanou prostor, aby se obrátili na vás, občany, voliče, aby vám řekli cokoliv, co mají na srdci. Ze svých názorů, ze svých vizí. Doufám, prostě že to nebude zase ta mantra. Proč byste měli v pátek a v sobotu hlasovat právě pro ně? Petr Pavel a Andrej Babiš dostanou prostor pro poslední vzkaz. Ale nejdřív reklamy. Za malou chvíli na první asi jenom Prima News. Nikam neodcházíte. Ty krávo, já jsem si říkal, že to je jako strategický, jo, že to je dobrý jako se nevyjadřovat tolik. Ale agresivní Pavel, ty vole, takhle, ještě nachraptělej z toho po nemoci. Ten ho tam stírá jednu za druhou, ty vado, to je hustý. Je takový docela vtipný, že Šulcová, když byl Babiš ve vládě, tak pro ně dělala videa a teďka... Budou mít 30 vteřin na to, aby možná vás... Teďka je v tom druhém táboře prostě. V první řadě, ty vole. Abyste právě jim dali svůj hlas. Co řekne Andrej Babiš? Co vzkáže svým voličům Petr Pavel? Kandidáti budou mluvit v pořadí, v jakém jsem je vítala, čili druhý v prvním kole volby a pak vítěz prvního kola. Pane Babiši, To si nemyslím. Vašich 30 úplně. A vaše kamera, prosím. Vážení spoluobčané, můj program je pomáhat lidem, bojovat za české zájmy a usilovat o mír. Mm-hmm. Každý váš hlas je pro mě důležitý. Z velkého města nebo z malé obce. Vy rozhodnete, jakého budete mít prezidenta. Jestli bude pracovat pro lidi nebo pro vládu. Pokud vláda prosadí pana Pavla za prezidenta, už ji nic nezastaví. A rozhodne proti lidem. Doomsayer Babiš. Máte se líp než před 2 lety? Pokud ne, přijďte volbám a volte Babiše. Mě znáte, já vás nesklamu. Moc vám děkuju. Děkuji vám, pane Babiši. Babiš nahrá. Prostor pro pana Pavla, vašich 30 vteřin. Prosím. Vaše možnost pro poslední vzkaz. Děkuji. Vážení voliči, volby jsou skutečně svátkem demokracie a vy budete už pozítří mít možnost rozhodnout o tom, jestli v čele státu bude stát člověk, který reprezentuje lži, překrucování faktů, šíření strachu a chaosu, anebo jestli budete mít v čele státu člověka, který ctí hodnoty, jako je čest, jako je pravda, jako je důstojnost a odpovědnost. Proto prosím, přijďte k volbám. A volte rozumem. Takže to samé, co se světama, akorát to řekl víc na plnou hubu. Jasně, no. Koho volíš, Pavle? Kim Jong-un. To byl poslední vzkaz kandidátů na prezidenta. Pan Petr Pavel, pan Andrej Babiš. Pánové, já vám děkuji, že jste byli hosty super debaty. Jak super tam pomilkovali ty reklamy. Děkuji vám za zajímavou, korektní debatu, místy emotivní, to k volbám patří. Děkuji vám a naschledanou. To jsou takový vyčuránci, ty vole. Tam pomilkovali ty reklamy těsně předtím, aby řekli ten finální zkaz. Dobře, no, tak abych to zhrnul. Babiš prostě furt to samý, ty vole. Jako kdyby generál byl jak v předchozích debatách a jenom se bránil, tak už by mě to tady jako, už bych jako spinkal u toho, protože ten Babiš to je furt to samý dokola. To, co tady řekl v té debatě Babiš, to už jsem 6x slyšel. Ale ten generál, ty vole, ten dneska přišel do ofenzívy a to bylo tak boží, jak ho tam roustil. Ty vole.